den, dámy a pánové. Tak tohle je moje odměna za úspěch. Moje odměna za úspěch od firmy Tyande. Tyande si totiž moji práce nesmírně váží. A tohle není jediný bonus, který u Tyande mám. Já si vlastně každý měsíc můžu nakupovat svoji drogerii a kosmetiku za pouhou 1 korunu. Dostáváme tu spoustu krásných dárků a máme tu spoustu úžasných akcí. Tyande, já mám totiž svůj pravidelný měsíční příjem. Mohu si pracovat odkudkoliv, mohu pracovat z pohodlí domova a hlavně v čase, který vyhovuje mě, který si určím já sama. I vy si můžete splnit svoje sny. Dá se to zvládnout. Od Tyande, krom jiného, dostáváme taky spoustu krásných cest a dovolených. Naposledy jsme navštívili nádhernou Altaj, nebo Čínu, nebo jsme taky plavali zemí kolem Evropy. Získáváme nejenom cesty, ale i nádherná přátelství. Stačí vám jenom to jedno jediné. Nechte se vést, my vám ukážeme cestu, jak si svoje sny můžete splnit. A já už teď jedu dál, čeká mě výlet, jak jinak než s Tyande. Mějte se moc krásně. Ahoj!